byli jsme poprvé u hliny v Litoměřicích. A jsou tady docela krátké jamky a budeme začínat na dvojce, když tady jsme. Jamku číslo 3 nemůžeme najít a ohrada je OB. Takže jsme na jamce číslo 5, pár 360 metrů. Dívej se tam do kotečka. Metrů z kopce a OB je zase ohrada, jáma. Ne, taková jáma. Jáma, bouře. Je to docela krátký. Teď jsme v nějaký jamce v lese, je to sedmička, má to pár 43 metrů, pár 3. Forehand to může házet tudy hajzlem, takže tam pak je maxi velká zatáčka, ale backhand to zase může hrát tudy přes tu nějakou tu řepku nebo co tak. Tam někde je koš? Tam přesně je někde koš, no. Aha. Head mess, bed, tear shed, queen bee miss squeeze. The stage smells, tells, hells, bells, miss spells, knocks me on my knees. Takže jsme na jamce číslo 8, 51 metrů, pár 3. Cesta vpravo, OB, ohrada. Ohrada, OB. Tak jedeme. Trošku do kopečka. It didn't hurt, flirt, blood, squirt, stuff, shirt like me on a tree. After I count down 3 rounds, in hell I'll be in good company. Jsme na jamce číslo 9, pak 358 metrů. Mírně do kopce. Ještě tady není taková cedule, jenom tady je hrám. A je to tady hezký. Jsme na jamce číslo 1, 40 metrů, pár 3, hodně krátké. Už vezmu patr. Metrů, pak 3. Je to tady takhle, když tady je ta zatáčka, tak tam pak je taková trošku šikmá doleva a pak tam je koš, to uvidíte. Takže na backend? Jo. Skoro eso. My red head mess, red tear shed, queen bee must squeeze. The stage.
stage of smells, tells, hells, bells, misspells, knocks me on my... A jaké jsou vaše dojmy z toho hřiště, kluci? No, dal jsem tady na dvojice horní patku, pak dolní patku. Takže málem několik S padlo jsem viděl, viď? Nama... Jsou to jamky v průměru takové... Ale kolem... jako za jeden hod. A jsou to takový krátký jamky. Kolem 50 metrů, některý kratší, některý malinko delší, některý trošku do kopce z kopce. Dvě jsou takový ve spodu v křoví, v lesíku. Je tady 40 metrová jamka, na které teď stojíme na výloziště, 40 metrů. No, to je hezký, že to říkáš. A je úžasný, jak na takovém malém plátku, vlastně na takový malý ploše, se vejde 9 jamek, úplně krásných. Na, stačí vám tady zone, nějaký putter, pokud jste slabší hráči, tak klidně fairway driver nebo midrange. A fakt je to super hřiště. Jsme úplně nadšený a jdeme si dát další kolečka, dokud nezačne pršet. A moje tak... nejoblíbenější jamka je trojka, moje dvojka. A moje všechny. Tak ahoj! Čau!